A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Paulová. Dobrý večer, Jano, dovol, abych ti předal jako vzácné nábské návštěvě takovou naši malou pozornost. Já to nemůžu dát na ten gauč, ono by o to pokapalo. Tak, a na mě taky nepokapilo se mě, ale pokapalo děkuji. Tebe, čili ta kytka je tvoje. Děkuji strašně. A vás budeš je moc... Nádherná. Jo. Musím jít držet svou dobu, je nádherná. Ne, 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 já ti dám tady do vody, jenom abys věděla, že jsme na tebe mysleli. To je úžasný, děkuji. No. A i vodu bys mě dal, prosím tě. Jako ne. Napít? No to jsem já vím, ale tak nemůžeš mě honit. Já tady mám teď jako... Teď jsem ti dával kytku. Já nebudu, ale vodu bych chtěla. Ne, já teď jsem ti dal kytku, jsem ti dával. Musel jsem tady udělat úvod, jako já tady nemůžu stihnout všechno. A ještě ty přijdeš a hned máš požadavky takhle. No. Já vodu dávám, ale v určitým temporitmu, který mi vyhovuje. No. Ale protože mě vysychá, víš, teďko, myslím teda ústní dutina, protože samozřejmě mám jistý takový jako jsem v nekomfortní situaci, to chápete. Ale jsi v komfortní, to jenom, že jsou tady diváci, tak diváci příjemně znervózní. Diváci jsou super. No. Ty no. Seš. Tady máš, tyž tak, ale já ti to dám sem, ať to tady je. Ne to? No tak ty seš na diváky, bych řekl, hodně zvyklá. Svoje si už nahrála a ještě nahraješ, že jo? Když dá pán Bůh, že jo? No, no ne, tak ale nahrála z toho hodně. A některé ty hry jsem koukal, co hrajete s kolegou Zedničkem, tak hrajete desetiletí, že jo? 20 let hrajeme bez předsudků. To je taková... Bez předsudků se jmenuje ta hra, aby to nevypadalo, že hraju bez předsudků. Ale to je zajímavé, že vůbec jako ta hra neměla nárok na to, když jsme to četli, že by se hrála takhle dlouho. Ona navíc měla takový jako název Orgasmus bez předsudků. To ale vypadá na hodně repríz. No, my jsme se ale báli, že pro českého diváka před 20 lety, že to bude příliš odvážný název. On se vyvíjí, ale tak divák. Jsme zbabili alibisticky to nechali jenom bez předsudků. Jo. A akorát Čmaňa to má teda v diáři pořád jako orgasmus, takže když třeba jedeme někam, někdo mu zavolá, co dělá 3. října, tak říká, že má s Janičkou orgasmus v Kardašový řečici. Jo, jo. Ne, ale tak on se ten divák taky vyvíjí mezi tím a myslím si, že no, to možná bylo i dobře, to tenkrát nedávat do toho názvu. Že jo, já si to myslím. Že by to vypadalo, že no, to bude no. Pro určitý úzký tak, okruh tak, publika. Tak. No. A teď jsem teda koukal, že budeš tančit ve Stardance, že? Ano, ano. A jsi v plné přípravě už? Já jsem v plné přípravě, ano. No, ale ty jsi jako velmi dobře fyzicky disponovaná, že jo? Tak jako bejvávalo, ono se to vyvíjí. No ale těm... sportuješ pořád tenis nebo co? No, tak jako sportovala jsem hodně, pak jsem nějaký čas nesportovala. Jo, a teď to mám já teď to období, no. Člověk si musí dělat taky přestávky, oni ty klouby a takové věci si musí jako odpočnout. Prej ne, člověče. Ne. To jsem se teď dověděla, že když třeba neděláš dlouho dřepy, což já jsem nedělala asi 20 let. Jo, to já nikdy. No, no vidíš. Takže už ale ani nikdy neuděláš. Teda, já nepotřebuju. No, no, tak pokud máš záchod pořád, tak... Ale ty si jako někdy řekneš, já si chci udělat dřepy? Ne, to ti no. Vůbec nenapadne. No. No ale jakmile přijdeš nějakému doktorovi, fyzioterapeutovi, on to od tebe vyžaduje. To nechodím k fyzioterapeutovi. No, protože netancuješ ve Stardance, ale víš. Ne, já ne, no, netancuju ve Stardance, to by bylo nad moje síly, ale vůbec tyhle ty věci, že dřepy nebo kliky, kdy to v životě potřebuješ. Jako, že to někdo dělá jako cvičení, aby měl ty svaly všechny. Ale teďko taky ty svaly už má každý. No to je pravda. Jo, no. Po mně už se začínají otáčet. Jakože je máš nebo nemáš? Ne, to nemá, hele, to je zajímavé. Ale nějaký břišní sval tam vidím. Teda. No to je, ale to je břišní, no, to je rezerva. No tak bojím se vývoje světové situace, tak chci mít rezervu. Zase. Ale, no protože jak se říká, že jo, tlustej zhubne, hubenej zdechne. A to taková, to říkám, ale... No ne, ale tohle je vlastně... My to tady tak bereme jako na lehkou váhu trošku, ale ona je to skutečně fyzická příprava poměrně tvrdého kalibru. Teď ty máš mladšího partnera tam. Já ho mám tady dokonce, tady za mnou se přišel podívat. Nevím. Aha, dobrý no, večer. No. On sedí vedle pana Vodvárku. Ano, to nevím. Pane Vodvárku neznám. Pane Vodvárku tančí. Pak jsem koukal, že ráda jezdíš do Indie strašně. Ano, ráda jezdím do Indie. Jo? No. To je zajímavý.
Oni tam jezdí hodně Češi, ne? Já nevím, jestli ale oni tam jezdí takový ty, co mají rádi tu indickou filozofii a takový ty prvky jogínský a indický a já nevím, jaký to ty taky? Já jsem tak prošla všema fázema toho, co se to tam, co se dá získat v té zemi, nebo čím se tam člověk si může... A co bys mi doporučila? Tobě? No. Hele, to já nevím, to já vůbec nikomu nedávám, no tak... tohle je vyžádaná rada, jo, ale no. Já vůbec netuším. A ty, když tam přijedeš... Mě to, jako, mě to baví, rozumím, že tam vylezu z letadla, nevím, co budu, kde budu spát druhý den, co budu dělat, s kým se potkám. Počkej, to tam jedeš sama takhle? Já tam jezdím sama, no. Ty přijedeš sama takhle, si vystoupíš bez plánu, bez programu, to je taková... bez TripAdvisoru, bez čeho? TripAdvisor taky ho mám při ruce, kdybych náhodou přece jenom večer potřeboval někde přespat a nebyla tak. A teď jdeš z letiště jako a... No a teď to tam tak jako voní, pro někoho to hrozně smrdí. Jsou lidi, to ono voní. Mě to voní, protože to jsou prostě úplně jiný... Ano, ono to jiný, má. Má to svoji prostě obrovský... aroma, no. Ano, ale je pravda, že někdo tam přijede a už to letiště rovnou si chce vrátit zpátky a odletět, jo? Jo, jo, jo. Ale mě to tam voní a počkej, kam ty letáš, do Bombaje nebo... Různý, pokaždý jiná. Pokaždý jiná? Do Bangaloru, nebo do Chennaie, nebo do Tiruvannamalai, prostě tak. Jo, a kolikrát jsi tam byla už? Tak asi 20krát. Opravdu? 15krát, už aby nekecala, já to teda ty nemám úplně počítat. No ale to, já jsem si všiml, je taková kategorie lidí, co to takhle nábožně mají rádi a tak je tam pravidelně jezdí. A jezdíš tam v létě nebo v zimě? No tam se v létě nedá, jednou jsem tady, já tam byla poprvé v létě, to jsem vystoupila z nějakého autobusu a to, jak kdyby dostala palicí do hlavy. Protože tam prostě bylo ve stínu 45 stupňů, čili na tom slunci, na který jsem vystoupila, bylo asi 60, takže to byla prostě pecka, ale pak to všechno ostatní bylo tak zajímavé. No dobře, a teďko teda, ty vyjdeš z letiště a jdeš jako, a no, co? Co dál? No co dál, tak se koukám, co, jak to tam je, co se tam děje. No asi hledáš nějaký Já většinou si třeba už v Praze, třeba první nocleh si tam objednám přes nějaký booking, no přes něco, nemůžem tady asi říkat názvy agentů, přes který si objednávám. No. A pak najednou zjistím, vidím plakát, že třeba tam je objímající matka, hele. Mm-hmm. Mají taková, je tam prostě taková ženská guru, která, na kterou stojí tisíce lidí frontu na její oběti. Takže si říkám, je, třeba mě obejme a já budu lepší. Počkej, ona stojí jako živá. Živá, to je normálně, to je jak koncert rokový hvězdy. Ona se tam prostě stoupne, říká ty svý mantry, tam hrajou kluci prostě na všecko možný, co umějí. A ona Big Beat, super. A ona to jako říká ty mantry vlastně rytmicky, takže až takovej zpěv. Aha. A pak prostě otevře náruč a fronty lidí stojí na její oběti a ona je všechny objímá. Všechny objímá. A oni jako se zbavují svých bývalých prostě nějakých vásánců. To je zadarmo? To je zadarmo, prosím tě. To, tam jsou ty duchovní... Ona nevětě objímá, nepustí, dokud nezaplatí. A řekne, kolik rupí tady do té kapsy, no. Ale dobře, čili to, no tak to je zajímavý, to jsem nikdy nevěděl. To bych se taky nechal obejmout. Jo, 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 jo. Teda nestál bych tam dvě hodiny. Já jsem právě taky to A to nejde k ní říct a potřebu akutně obejmout, to já budu pokračovat. Tyhle jsou tady Ale mě tam pouštili, čoče, viděli mě, že jsem taková, jako úplně tam nepatřím, takže byli hrozně ty lidi hodní a mysleli si možná, že nějak k ní patřím, protože má ona hodně takových těch svých jako devotí, to jsou takový ty její učedníci ze západu, takže mě tam tak jako mysleli si, že k ní patřím, jak mě pouštili dopředu, ale mě to bylo blbý. Tak no tak ty tam musíš být nápadný zjevení, ale dokonce nemáš trošku obavy o bezpečnost? Já jsem se na to ptala jednou takového jednoho duchovního mistra, jestli mám mít obavy o bezpečnost. A on se tak na mě podíval a říkal, že jako už vlastně mě už nic nehrozí. No. A jak jsi přišla na to, že to je duchovní mistr? No ne, tak tam to je nápadný zjevení, že jo, když přejdeš ty do toho prostředí lidského. No a dobře, tak je všeobjímající matka, tak se obejmeš. Tím pádem to si vlastně dáš předvečeří obětí. Jako... Ne, vůbec nejdu tam, kde bych chtěla být, tam ten pokoj se nějak zruší někde a tam potkám třeba někoho, kdo se mě... Protože tam, i když tam jezdím sama, tak permanentně dělám takovýhle interview, ne takhle, oni jsou tak vtipný jako ty, ale... Ano, no, zaplepám. To by byli všichni v Indii.
No takže oni, jak si zapomněla úplně nepříjemně. No, že se s tebou dají do řeči. No, děkuji moc, ty víš, taky demence už začíná stařická, už tak neorientuju. A kde to jsem vlastně? Neboj, mi tě odvede. Ježíš, to seš hodný. Ne, ale takže oni se s tebou dají do řeči. Takže oni se dají do řeči a třeba řeknou, nechcete jít k nám? A mluví anglicky? Anglicky, mluvím anglicky, příšernou angličtinu se dohadujeme, ale je to nádherný, ruce, nohy fungují. A kdo vám řekne, že vás pozve do svého domova, že? A tím vlastně člověk se ale o těch lidech úplně nejvíc dozví. No to je pravda, no. Takže já tím, že jsem sama, tak mají pocit, že jsem taková jako v ohrožení Žení, a že by se opuštěná. O mě měli postarat. Aha. Takže to hrozně zajímavé. Ty to vypadá, že chci ušetřit za nocleh. Ne. Ale ona byš to dobře udělat, tohle to sehrá to dokonce i s manželem. A když tě posadějí ke stolu, tak to dát, Jardo, pojď, už je to tady. Říct, to je můj manžel a on si dá taky, no. A to můžeme zkusit, to je dobrý. Že bys dělala takovou volavku, jako to jenom. Mě nenapadlo, je to dobrý. No a takže oni tě pozvou, takže ty jsi byla i takhle v rodinách. Takže jsem právě byla, tam mě, protože jsem nepatřičně po západu oblečená, a prostě teď zrovna jsem se vyšňořila, ale tak jsem tak jako jetá tam, takže oni mě ještě obalají do těch sárí, dají mě tady prostě to bindí a teď já tam sedím v nějakém neuvěřitelném oděvu s ním a tam jím to těma rukama, teď to taky člověk neumí, no, počkej, tak mu to teče ta kaše až do podpaží a je to prostě tak to tak. A jak dlouho tam s nima takhle sedíš? No tak třeba mě tam nechají 2-3 dny. Jo, ty tam sedíš 2-3 dny. A já myslím, že povečeříš a mažeš domů. Ty se tam ubytuješ? Když tam žádný doma nemám, oni mě tam pozvou, takže to je strašně zajímavý, jak to, čemu se smějí. Ráno vyjdeš celá bílá tady s tou ďupkou a jdeš na nákup? Tak jako, to nebo? Ne, to už zase nemám, já se do toho neumím zamotat, takže už zase si vezmu to svoje. To svoje, no. A jsi tam 2-3 dny a oni jsou rádi, že tam mají takovou návštěvu. A je to tak, a já se tam doprojít a říkám si, kde je kdo zajímavý a co se dozvím. Víš, já jsem tam začala jezdit za nějakýma takovým, jako abych si dokázala v sobě udělat klid a no, on tam tak jezdí hodně. No, takže jsem hledala různý duchovní mistry, kteří mě tomu jaksi naučej, těm technikám, no a pak jsem zjistila, že prostě ty techniky máme všichni sami v sobě a že to je jenom o tom uvěřit tomu, že to dokážeme. No, ale ty jsi přece měla takový období, že jsi s tím herectvím tak jako zvažovala, že to necháš, ne? Já jsem toho i nechala. Jo. Já jsem to nechala. Já to pamatuju. Zpívala si, jezdila s kapelou, jo, že jo? Jo. Dala si takovou přestávku. A to myslím, že taky není špatný. To je moc dobrý. Že už se k tomu nikdy nevrátíš, tak jako, že se z toho nepo... Jo. Jak je slušný slovo nějaký nahrať, to... Nevím, to prostě, nevím. No, tak, to je... Slušný slova mě došlo. Až se z toho jako neposereš, no. Takhle jsem to chtěla říct právě, no. No, ale to, jak dlouho to trvalo? To jsou 4 roky. 4 roky. Ale to myslím, že je moc dobrý, takový odpojení se od určitého hysterického vztahu a pak už je to s určitým nadhledem a s jinou radostí. Jo, a taky jsme vlastně, ty si myslím, že jsme chvilku byli i kolegové, sice jsme se nepotkávali v divadle Kalich. Ano, to jsme byli, jo, no. Ty jsi tam hrál dlouho, když léta jste tam hrál. Já vím, já tam vždycky viděl, no, Zedníček Paulová, Paulová Zedníček. Já zase tam viděl, no, to jsme tam byli, no tak samozřejmě Kalich, to byla naše domovská stanice. No, a tam nám vlastně dal Michal Kocourek takovou tu šanci, že tam můžeme prostě dělat divadlo, jaký chceme. Jo, že lidma, si můžete který... přijít, s čím chcete. A tak, a to je najednou samozřejmě úplně jinak a jiná svoboda. Ano, jiná to je možnost, pravda. No, to má velkou hodnotu. Ty ale vlastně divadlo už moc nehraješ teďko, vy. No hraju trošku, já jsem muzikálový herec, co nevíš? To nevím. No tak počkej, co říkáš, jako tak... Já jsem právě teda... přešel od činohry, já jsem skončil s činohrou. No. No, počkej, takhle, ono jsem to, trošku přehnal, protože já vlastně hraju jenom v pohádkách. V Princezně a v Saxáně, a Saxána se teď nehraje. A v Princezně, čili já hraju hlavně dopoledne. Divadlo Jiřího Volka. Já jsem pohádkový herec a večer už bych se báli do divadla jít. No to je nebezpečný. Ty pražský ulice. Já když tam nemají povijany, tak jsem nervózní. V hledišti. Tam už jsou tady diváci. No. Ne, tak já to trošku přeháním, ale ve studiu 2 v Princezně a v Saxáně. Ale tam vlastně Princezna, tam jsme poprvé s Kleplem vystoupili jako pěvecká dvojice. S Kleplem jste... My tam zpíváme Kujme pikle, zpíváme silný slovo a do toho Kleplu už 2 roky zpívá 2x druhou sloku, takže tam máme problém.
máme určitý problémy. No, ale je to krásný a je to tím, že je to muzikál, to znamená, že tam je kampeny, jsou tam holky, co tančí, tak on je to jiný. Ta činohra je taková strouchnivěla. Tam se sedí a je tam takový ticho. Než to tady švitořej ty holky, převlíkají se, muzikanti, všechno a já mezi nimi taky jsem takovej. Tak jsme tady, víš, mám takový dobrý pocit. Rozumím. No, a baví mě to, jakože to je úplně jiný, než co jsem předtím poznal, tak je to takový štěstí. No tak, kdy ti to začne, Jano? Začne mi to 12. října, máme první, to je za chvilku, obraz. To je za skoro za týden. Budeme ti držet palce. Tak jo, děkuji. Jana Paulová! Děkuji.